Ve dvojici s Tomášem Zahradníkem založila Linda Šejdová startup jménem Snax. Ten si klade za cíl poskytnout ženám trošku udržitelnější variantu jednorázových nerecyklovatelných vložek nebo tamponů. A mimo jiné si klade za cíl detabuizovat celé téma menstruace. No, pojďme na rozhovor, po jehož přípravě nedostávám jiné kontextové reklamy než ty na menstruační kalhotky. Vážení diváci, vítejte u dalšího z našich rozhovorů Grow with Google Talks. Dnes pozvání přijala Linda Šejdová, spoluzakladatelka startupu Snax. Ahoj, Lindo. Ahoj, děkuji za pozvání. Já děkuji, že jsi přišla. Moje první otázka je, jak marketingově pracovat s tématem, který je citlivý. Jestli to náhodou nemůže být třeba i výhoda. Je to, jak říkáš, je to zároveň výhoda, ale zároveň je důležitý k tomu přistupovat citlivě, nebo spíš to je náš přístup, kterým k tomu chceme přistupovat, spíš nabízet možnosti, ukazovat jiné cesty přemýšlení a názoru, ale nechceme jít cestou kontroverze. Nicméně i to je cesta, kterou se dá k takovému tématu přistoupit, ale není to ta naše. No, když mluvíš o změně přístupu, když se řekne menstruace, vzpomenu si na ty reklamy, na vložky, tampony, takový ty hopsavý, sterilní, nadšený, usměvavý reklamy, jako trochu z minulého tisíciletí. Vy naopak ve Snax zapojujete influencery, influencerky. A jaký způsob komunikace je teda v dnešní době ten, který nejvíc rezonuje, třeba s jejich divačkama? My chceme právě ukázat to, jak se opravdu člověk při té menstruaci cítí, protože právě tyhle reklamy s bílýma kalhotama a podobně vlastně spíš reflektují takovou sterilitu a to je přesně opak toho, než se člověk tu dobu třeba cítí. Takže spíš chceme ukazovat to, jak se člověk opravdu cítí nebo žena a právě to třeba, když zmiňuješ influencery, tak to hodně pomáhá kvůli tomu, že vlastně influencerky můžou ukázat, jak se třeba při vnošení našeho produktu cítí a obecně třeba často sdílí i nějaký příběhy o tom třeba o svojí první menstruaci nebo nějaký jako vtipný historky nebo naopak nějaký jako smutný, takže vlastně ukazuje to ten real life oproti nějakým jako sterilnímu prostředí, který někdo nezažívá. No já se přiznám, že tím, že mám spoustu kamarádek, influencerek, tak právě od nich jsem se o tom spoustu dozvěděl a na té historička jsem vlastně jako se zaujetím koukal, protože to je téma, který se ke mně jinak moc nedostane. Ty ale často v médiích říkáš, že to je téma i pro muže, vlastně tvůj spoluzakladatel, tak Tomáš je taky muž, zodpovídá za produkt. Mě by zajímalo, je to teda i mužský téma teda? My to tak bereme a zase to je vlastně to, co jsem říkala na začátku, že spíš otvíráme tu možnost, aby přesně třeba tohle, co říkáš, mě hrozně těší, že vlastně, když toho muže zajímá, tak abychom i jemu dali tu možnost se o tom tématu něco dozvědět, protože často doteď to bylo spíš takový jakoby skrytý téma, který byl čistě pro ženy a nějak se to jako nešířilo mezi muže a bylo to spíš takový jako hodně úzce intimní jenom pro ženy, ale vlastně my tím, jak komunikujeme, tak chceme dát tu možnost dozvědět se o tom i víc mužům a věříme, že to může pomoct třeba vztahům, v rodině, partnerských vztazích a tak, kdy vlastně ten muž o tom třeba něco víc ví, ale není to tak, že bychom chtěli něco tlačit a na sílu to nějakým způsobem rvát tam, kde to třeba nikdo nechce. Takže pak třeba nějaký větší vzájemný porozumění z toho může vyplynout. Přesně, chápu, třeba. Chápu. Jak jste se vlastně s Tomášem spojili? Jak to vzniklo, tohle vaše, ten váš tandem? My se známe už od Gimplu, takže už se známe dlouho a mezi tím jsme spolupracovali na několika projektech a vlastně už se dlouhodobě takhle známe a tohle to tudíž vyústilo jako další z projektů našich, ale tím, že se už známe takhle dlouho, tak sobě máme prostě velkou důvěru a byla to vlastně jasná volba. Předpokládám, že s nápadem se přišla ty, tak co tě cvrnklo do toho nosu? Co tě inspirovalo? Řekla jsi, jo, tak tady vidím mezeru na trhu. Já jsem právě nosila menstruační kalhotky našich konkurentů z Ameriky a ten nápad se mi strašně líbil. Líbil se mi ten produkt, tak se v tom cítím, ale v tu dobu se mi nelíbily úplně materiály, ze kterých to vyráběli a taky byl drahý shipping do Evropy, nic v Evropě podobného nebylo. A vlastně jsem viděla, že se mi to líbí natolik a mimo teda ještě jsem zapomněla říct, že mimo toho produktu se mi líbí ta udržitelná stránka toho produktu. I kvůli tomu jsem právě hledala alternativu a vlastně viděla jsem, jak se teda v tom cítím a že žádná konkurence není, tak jsem teda se rozhodla, že bych chtěla vytvořit svoje vlastní a pak jsem teda k tomu přizvala Tomáše.
No ono se to krásně trefilo do toho, že vlastně v těchto rocích, přijde mi stále víc, se udržitelnost tématem stává. Bylo to to prvotní, co tě napadlo, že to vlastně jako zapadá do té komunikační strategie teďka mnoha značek, nebo to spíš byl vedlejší produkt toho, že se ti tenhle produkt líbil a to, že byl udržitelný, bylo někde na druhý kolej? Spíš to byl vlastně ten impuls, proč jsem hledala pro sebe i náhradu do toho svého osobního života, že vlastně jsem hledala nějaké alternativy, koukala jsem se, jaké jsou možnosti a tím pádem jsem k tomu přišla a vlastně to, že nebo to, co se mi na tom produktu líbí, je, že vlastně spojuje tu udržitelnost a zároveň pohodlí. Že to není o tom, že kvůli tomu, aby to bylo udržitelné, tak nosím něco nepohodlného, ale naopak chovám se udržitelně, ale zároveň se cítím líp já osobně. No ono je zajímavý, když se nad tím člověk zamyslí, že vlastně donedávna měly ženy v podstatě dvě volby, víc jich nebylo, teď se přidal, že menstruační klíček, teď právě třeba i ty kalhotky. Mě by zajímalo, jestli ženy tyhle nové možnosti přijímají, jestli třeba v tomhle odvětví se odváží experimentovat. Já myslím, že teď je ta doba, kdy se to teprve děje, že vlastně doteď přesně, jak jsme se bavili o tom tabu, o těch tématech, tak doteď tím, že se o těch tématech nikdo moc mezi sebou nebavil, tak ani neměli tu potřebu tolik volat po nějaký změně. Prostě to tak bylo, byly přesně dvě možnosti a hotovo a jinak to není. Ale vlastně teďkon cítíme, že už je ta chvíle, kdy i v tomhle odvětví lidi nějakým způsobem chtějí změnu, chtějí zkoušet, experimentovat s jinými možnostmi. Takže i to je právě ten náš cíl, aby žena měla prostě větší možnosti výběru menstruační pomůcky. Zajímalo by mě, když se koukneš na vaše zákazníky, koho tam nacházíš nejčastěji, nebo kdo je takový jako typický zákazník? Jo, nad tímhle právě jsme hodně uvažovali i na začátku, když jsme Snacks spouštěli. Mysleli jsme si, že to budou třeba nějaké užší skupiny žen, například mladší ženy a podobně. Ale vlastně postupem času se ukázalo, že vlastně naše zákaznice je každá žena. Z velkých měst, malých měst, vesnic, mladší, starší. A vlastně je to tudíž skrz celou věkovou škálu a není tam žádný vložný jeden typický popis zákazníka, který bych řekla. My hodně taky v tomhle pořadu probíráme adaptaci online versus offline. Vy prodáváte jenom online nebo jste i někde na prodejnách? Zatím jenom online na našem e-shopu, ale spolupracujeme i s retailery, to znamená, že třeba přes jejich kamenný prodejny nás taky někdo může koupit offline, ale náš primárně e-shop je online. A když se pak dostane na ty data, tak odkud lidi přicházejí nejvíc? Je to na nějaké doporučení, je to ze sociálních sítí nebo přímo na web? Je to kombinace, přesně jak říkáš, doporučení a zároveň našich reklam, takže nejvíce z online, ale máme reklamu i v televizi, takže i z kanálu. Po televize, rádio a podobně. Jak velká je konkurence u nás vlastně v tomhletom odvětví? Jsou nějaký další značky nebo jste vyloženě solitár? Jsou, ale zatím je toho opravdu strašně málo. Tím, že je to opravdu jakoby nový produkt a nová kategorie, řekněme, tak zatím je opravdu strašně málo značek, který by se tomu věnovali, ale je to stejný ve všech jakoby zemích Evropy, takže nejsme v tom jediný. Jsou spíš takový jakoby menší firmy, které se snaží, nebo jsou spíš v začátku, ale žádný jakoby velký firmy, které by třeba působily na více trzích, nejsou. Ty jsi často představovaná jako inovátorka, což vlastně odpovídá, nejenže inovujete to samotný odvětví, ale inovujete i ten produkt. Co jsem četl, jak jste se spojili s Technickou univerzitou v Liberci, která je teď hodně skloňovaná v souvislosti se situací ohledně epidemie. A pracujete s nanovláknem, tak odkud přišel tenhle ten nápad, že vlastně jste to nedělali jako ostatní nějakým vrstvením běžných látek a materiálů, ale chtěli jste to udělat jinak? My právě tím, jak jsem mluvila o tom, že jsem nebyla spokojená úplně s materiály, které konkurenti používají, tak jsme se vlastně zamysleli nad tím, jak to udělat jinak a vlastně tomu říkáme funkční vrstva, to je vlastně ta vrstva v těch našich kalotkách, tak jsme si ji rozpadli na několik funkcí, takže pro nás bylo důležité, aby každá ta funkce, kterou ty kalhotky mají mít, aby byla nejlepší, co můžeme v tuhle chvíli udělat. Takže vrchní vrstva je sava, takže jsme hledali experty na savý vrstvy, takže to jsou třeba materiály podobné na sport, když člověk jde sportovat, tak taky nechce, aby ten pot cítil a chce, aby prostě nějakým způsobem rychle od toho těla odstoupil, takže to byla ta savá vrstva, potom je absorpční, ta zase má za úkol vlastně tu tekutinu absorbovat, ale zároveň, aby ji jakoby dlouho udržela v sobě.
A pak je právě vrstva nepropustná. My jsme na začátku používali nanovlákna, teď už nepoužíváme nanovlákna, používáme lepší vrstvu, která je ještě lepší než ta původní. A ta má právě vlastnosti toho, že dokáže nepropustit, ale zároveň je paropropustná, což právě je v rámci hygieny důležitý a v rámci potenciálního zápachu a podobných záležitostí. A zároveň celá ta vrstva je antibakteriální, takže to se v rámci hygieny. Takže dá se říct, že neustále inovujete vlastně. Jo, my to bereme tak, že vlastně snažíme se pořád a pořád přecházet s tím, co v tu danou chvíli nejlepšího můžeme udělat, takže to rozhodně nekončí ten vývoj. Pak tu mám takový segment, který je v každém dílu, jmenuje se Rychlé otázky, takže pár rychlých otázek. První tady mám typickou zákaznici, tu už jsme popsali, to je asi každá teda žena, dá se říct. Raději zkusit něco nového a selhat, nebo se držet svého? Asi to první. Největší úspěch kariéry? Asi to teda nebude tak rychlý ta odpověď. Největší úspěch asi to, že jsem vůbec začala podnikat. To je docela rychlý, to je super. Co zákaznice nejčastěji uvádí jako výhodu? Pohodlí, udržitelnost a bezstarostnost. A co naopak pořád máš pocit, vychytáváte ještě? Asi kvalitu šití. A jít za hranice nebo se držet na vlastním písečku? Jít za hranice. Tím si trochu otevírám tady další téma. Investice, expanze. Vy jste se snad dostali už do několika zemí, jste na Slovensku, jste v Německu. Z toho, co jsi mi říkala těsně před rozhovorem, se chystáte i do dalších zemí. Tak jaká je teďka situace u vás? Jo, je to přesně tak, jsme teda na Slovensku, Německu a v Čechách a teď příští týden nebo do konce listopadu budeme spouštět další 4 země a bude to Nizozemsko, Španělsko, Dánsko a Rumunsko a uvidíme, jak se nám tam teda bude dařit. Hezký. A je to tak, že každá země od toho má jiný očekávání, přizpůsobujete to nějak, nebo to bude vyloženě anglický web pro všechny tyhle ty země stejný? My zkoušíme vlastně oba směry té expanze, že vlastně třeba v tom Německu je ta expanze hodně lokální, takže se tváříme jako lokální e-shop, máme všechno německy, máme německý kolegy, kteří kontaktují německy jak influencery, tak zákazníky a vlastně všechno je v němčině lokalizovaný a tam vlastně se snažíme tenhle ten jakoby lokalizovaný přístup expanze, ale do těch dalších zemí chceme zkusit naopak zase právě přes anglický web a zkusit to vlastně přes tu expanzi toho, jak to říct, takový jakoby e-shop, který je prostě v celé Evropě, pro všechny, do všech zemí dokážeme doručit vlastně z našeho skladu a podobně. Takže uvidíme, je to vlastně spíš takový test a uvidíme, jaká z těch expanzí nebo jaká z těch směrů expanzí bude pro nás hodnější a jak se z toho poučíme do budoucna. No. Mě by zajímalo, jako, když jako česká značka vyrazíte do zahraničí, třeba právě do toho Německa, musíte, předpokládám, i trošku, jak jsi sama říkala, přetransformovat ten způsob té komunikace toho, jak se prezentujete. O co se člověk opírá? Kde vlastně hledáte nápovědy pro to, kterým směrem se dá? Tak určitě se snažíme najít firmy podobné našemu business modelu, takže se snažíme jak české firmy, kteří do Německa expandovali, nebo německé lokální firmy kontaktovat a snažíme se jich ptát na konkrétní otázky, ve kterých třeba tápáme nebo nemáme tu odpověď. A to je jedna strana. A druhá strana je, že vždycky si děláme research na nezákazníky, to znamená, že vezmeme si panel třeba 500 tisíc lidí a ptáme se zase na tyhle ty otázky, kterým nerozumíme a který potřebujeme jak si zodpovědět. A třetí směr je, že když už začneme nějaké aktivity tam dělat, tak vidíme třeba na jakou formu komunikace lidi reagují líp, hůř, takže zase i z tohohle si skládáme jako dál to pucle, ale to bylo skládání pucle ze všech částí a vlastně tak nějak se to tvoří Zaujala mě jedna změna mezi českým a německým webem. Česká vlaječka se tam změnila na Evropskou unii. Bylo tam něco ve slovu Made in EU v podstatě. Je to něco, na co Němci víc slyšejí, než na to, že to je český produkt? To si všimnul. Tak malý věci, to je super. Jo, je to kvůli tomu. Je to kvůli tomu, že vlastně v Německu právě z toho researche nám vyplývá, že vlastně Česká republika není něco, co by ty zákazníky úplně jako kvůli který vlastně třeba je často to překážka, kvůli který si třeba ten produkt nechtějí koupit. Není to asi o tom, že by měli něco proti České republice, ale jde spíš o to, o nějakou jakoby kredibilitu toho e-shopu. Jsou hodně zaměřený na svoje lokální firmy, takže vlastně i proto se snažíme komunikovat
jakoby made in Evropa pro všechny státy, ale samozřejmě v Čechách komunikujeme prostě tu českou výrobu, protože tady to dává smysl. Když nad tím tak přemýšlím, možná to bude trochu odvážná analogie, ale je to asi možná, jako kdyby se někdo z Česka kupoval něco na rumunském e-shopu, tak možná taky bude mít nějaký zbytečný předsudky. Právě. Je to o těch předsudcích, který samozřejmě se snažíme bourat všema směrama právě i na tom e-shopu, ale snažíme se opravdu pracovat třeba i s lokálníma právě odborníkama a podobně, ale furt to není třeba dost pro některé. Ve většině rozhovorů se taky zaměřujeme na ty současné opatření, současnou situaci, jak vás ovlivnili. Jelikož jste online, tak by se možná nabízelo to, že nijak, ale proto se ptám. Je to tak, nám to ani nijak nepomohlo, ale ani nás to nijak nepoškodilo, za což jsem strašně vděčná. Ale u nás ty největší obavy jsme měli samozřejmě z výroby a případně z dodávek materiálu, ale ani u jednoho se zatím neprojevil nějaký problém. Samozřejmě dělali jsme opatření, které musela dělat každá firma, ale neměli jsme vložit nějaký jakoby problém, který by nastal. Ale vlastně i co se týče produktu a marketingu, tak tam nás to taky úplně neovlivnilo, protože nejsme sezónní produkt, řešíme nějakou jakoby bazální problém, řekněme, nebo potřebu zákazníka, takže ani v tom nás to neovlivnilo, ani tím směrem, ani tím, takže jsme zůstali tak nějak stejně. Pojďme trochu odstoupit od Snacks, možná i současné situace a kouknout se na startupy, protože ty v nich máš zkušenosti, například Lidská síla, CZ Product Board nebo Budget Bakers. Hodily se ti tyhle ty zkušenosti, když jste rozjížděli tenhle projekt? Hodně, určitě. Je to, myslím, jedna ze zásadních věcí, co mi pomohla vlastně ve Snacks, protože, nebo vlastně to byl i důvod, proč jsem do těch startupů šla, protože já jsem chtěla podnikat od jak živá, akorát jsem cítila, že potřebuji získat nějakou jakoby expertízu v nějakém oboru, abych to pak mohla uplatnit v tom svém podnikání. Takže jsem se snažila i v těch startupech vždycky jít mimo svůj obor, což je marketing, ale vždycky jsem se snažila vidět i, jak se třeba nabírají noví lidi, jaký se tam dělají biznesové rozhodnutí, jak funguje zákaznická podpora a podobně. A vidět, co se dělá špatně, co se dělá dobře a nějak se z toho jakoby poučit a snažit se to replikovat pak ve vlastní firmě. Co tě vlastně do toho světa startupu přivedlo ze studií, předpokládám? Byl to moment, byla to zkušenost nebo nějaký člověk? Asi to souviselo s tím, že já jsem vlastně chtěla právě se věnovat marketingu a začala jsem ho studovat, ale potom jsem s tou školou skončila a vlastně mezi tím jsem už právě našla si právě práci ve startupu, kde právě ředitel toho startupu byl vynikající marketák a já jsem viděla, kolik se toho můžu učit v té práci a viděla jsem, že prostě pro mě v téhle životní fázi dává smysl prostě ukončit tu školu a jít tam, tak to mě asi nejvíc přimělo k tomu a pak jsem vlastně už na to nabalovala další a další lidi, o kterých jsem se chtěla učit a tak nějak jsem si udělala prostě svoji vlastní školu. Učila se z praxe, ne ze zborovny, z učebny, z posluchárny. Co bys možná teďka s odstupem krátkého času nutno říct, poradila svýmu 18-letýmu já? Co bych mu poradila? Já asi vlastně bych neudělala nic extra jiné, protože já se vlastně na tu svoji nějak cestu koukám jako na postupné učení se a spíš je pro mě důležitý být schopen vidět, co třeba člověk tu danou chvíli dělá špatně, z čeho se může poučit, takže asi si myslím, že jsem ráda, že jakou cestu jsem si prošla od 18 do teď a že vlastně i kdybych si to poradila, tak bych tomu třeba stejně nerozuměla v tu dobu a neměla bych to pochopení něčeho, co jako mám teď, takže vlastně bych asi udělala tak nějak všechno podobně a jsem ráda za i chyby, které jsem třeba si tím udělala, protože jsem se z ní prostě mohla poučit a vidět. Ještě mě zaujala jedna věc. Vy jste uvažovali o tom, že půjdete na crowdfunding, že půjdete na Kickstarter. O tom jste uvažovali ještě minulý březen. Potom už jsem viděl trošku změnu toho. Někdy v červnu, červenci už jste v rozhovorech říkali, že nejspíš ne. Z jakého důvodu? Kde jste viděli úskalí? My jsme se nakonec tak rozhodli kvůli tomu, že vlastně jsme prodali hrozně velké množství kusů hned na začátku v Čechách. Takže vlastně už my jsme trvalo třeba půl roku, než jsme byli schopni stabilizovat tu velkou poptávku, kterou jsme měli oproti tomu, jak jsme měli připravenou výrobu. Takže vlastně by to vůbec nebyl jakoby rozumný krok kvůli tomu, že bychom ani ty produkty nebyli schopni dodat. Takže to byl jakoby jeden důvod. Ale myslím si, že v rámci jako úskalí toho, tak já myslím, že to je jako super cesta. Jak začít, když člověk tohle vidí jako tu cestu, kterou chce udělat. Takže já tam žádný vyložený jako úskalí nevidím, ale to rozhodnutí u nás bylo kvůli tomuhle, že vlastně jsme si ten vlastní jakoby Kickstarter udělali jinak. No.
Rozumím. A když se koukneš na české startupové prostředí, máš pocit, že je přejícné, že si tam lidi sdílí zkušenosti, nebo možná, jestli máš třeba nějaký náhled na evropskou zahraniční startupovou scénu, vidíš tam nějaký rozdíl v tom trochu? Já moc nemám zkušenosti, jako že bych mohla říct nějak celkově, jak to je v Evropě jinde, že to asi mám těch informací málo na to, abych to nějak jako generalizovala, ale co se týče českého prostředí, tak myslím, že tady je teď právě období, kdy vzniká hodně různých nových projektů, které třeba pomáhají dalším startupům, mentoring a podobně, takže myslím si, že se to hodně teď mění a že těch možností, kde se člověk může něco naučit nebo nasdílet, je mnohem víc. No. Diplomatická odpověď na závěr, Lindo, to jsme zvládli rychle. Moc děkuju, ale ještě nekončíme, protože tu máme takeaways, v konkrétním případě u tebe 5 tipů, jak na inovativní produkt. Jasně, tak můj první tip by byl opravdu zaměřit se na ten produkt, protože často se člověk dostane do situace, kdy mu někdo říká, udělejte business plán, udělejte marketingový plán a spoustu dalších věcí a trošku se zapomene na ten produkt, takže podle mě je důležitý soustředit se na vývoj toho produktu a vytvoření takzvaného MVP, Minimum Viable Product, kdy je dobrý i mezi tím pochopitelně mít spoustu testerů, ideálně minimálně třeba 10 až 100 a brát si od nich zpětnou vazbu. Tak druhý bod je vytvoření nějaký jakoby pre-order kampaně, kdy je to možnost v případě teda aplikací třeba public beta, kdy je to možnost získat první zákazníky, kteří se můžou stát potom takovými jakoby ambasadory a pokračovat dál v té zpětné vazbě a v inovaci nebo ve vylepšování toho produktu. To třetí typ by za mě byl vlastně u produktu nebo projektu, kteří chtějí hledat nějaké jakoby investice a první druhy financování, tak je podle mě výhodný vlastně jít za tím investorem až ve chvíli, kdy nějakou trakci mám, takže třeba aspoň ty testery, pokud je to třeba produkt, který trvá vyvinout dlouho, některý třeba i roky, ale pokud to jde, tak mít třeba i nějaký ty první zákazníky a podobně a určitě to člověka dostane do lepší vyjednávací pozice, než když tam jde člověk moc brzo. Potom čtvrtý bod by byl právě pro lidi, kteří třeba o tom teprve přemýšlí a chtěli by, nebo cítí, že by do budoucna chtěli něco založit, ale třeba ještě to není ten pravý čas, tak pro ně bych řekla, že je super právě třeba začít pracovat v nějakém startupu nebo v nějaké menší firmě, kdy vlastně člověk nahlídne do všech oblastí toho podnikání a může se z toho učit a může to potom v tom svém podnikání využít. No a pátý bod, ten je takový filozofičtější a tam bych řekla, že je důležitý se držet vlastní cesty, kdy mít svůj plán, co chci dělat, svoji strategii a vlastně, když se chodím ptát ostatních lidí, tak je důležitý vědět, proč se jich ptám, proč zrovna jdu za nima, jakou oni mají expertízu a na jaký konkrétní otázky se jich ptám, protože to se stalo třeba i mně na začátku, nebo se mi to stává pořád, že člověk zapomene na tu svoji cestu a vlastně každý mu říká něco jiného, ten si myslí tohle, tenhle, tohle a člověk se v tom může ztratit a vlastně stočit kormidlo prostě po každý schůzce, když od někoho něco slyší. Takže si myslím, že proto i já třeba, když dávám rady, tak jsem ráda, když mě bere někdo z rezervu a chápe, že třeba já vycházím jenom z nějaký konkrétní zkušenosti a třeba to nutně nemusí být pravda pro ten jeho biznis. Takže spíš takhle, jak se člověk měl koukat na ty rady. Linda Šejdová, Petrát, díky moc i za rozhovor, bylo to super. Linda Šejdová, Snacks. No a vás bych rád pozval na growwithgoogle.cz, kde můžete najít praktické tipy a zároveň workshopy, které vám můžou pomoci vaše podnikání přelít do onlineu nebo ho digitalizovat. A určitě nezapomeňte kouknout i do popisku, kde najdete New Generation of Founders. Tam jsou taky bezplatné kurzy, které vás můžou inspirovat, rozvíjet vaše nápady. Jsou tam odborníci z praxe, kteří tyto online kurzy vedou, tak se tam určitě koukněte a taky nalaďte příští díl Grow with Google Talks. Hezký den, mějte se.